Praje vzdělání 21 nakladatelství Fraus iniciovalo z důvodu, že si chceme vyzkoušet v praxi, jak učitelé a žáci budou reagovat na moderní pomůcky. Je to srovnání dvou paralelních tříd, kdy vlastně třída A má počítače, třída B nemá. Je to evropsky unikátní projekt. V březnu 2010 bude publikováno první průběžné hodnocení odborného garanta, kterým je Pedagogická fakulta Univerzity Karlovy. Zapojení do projektu vzdělání 21 nám bylo nabídnuto nakladatelstvím Fraus a já jsem ho nesmírně rád přijal. Děti se učí pracovat s počítačem jako s nástrojem, který jim pomáhá získávat a zpracovávat informace, opravdu se učit. Není určitě záměrem vytlačit z českého školství papír a tušku a nějaké pracovní sešity žáků, ale naopak je vhodně zkombinovat právě s těmi moderními technologiemi. Já si myslím, že pokrok skutečně nejde zastavit a že se vlastně stává ty počítače, interaktivní tabule, nezbytnou součástí každé školy. Já s dětmi chodím do počítačové učebny zatím, kde vlastně od první třídy se děti učí pracovat s počítačem. Používáme netbook a interaktivní učebnice. Úplně nejvíc mě baví to, že se můžeme podívat na různé videa. Prakticky, že tam máme úplně všechno, co potřebujeme. Další výhodou toho systému je určitě ta podprahová angličtina. Jak jste dneska viděli, tak oni pracovali s anglickým skriptem, kde byly názvosloví bylo kompletně v angličtině a neměli s tím větší problém. Byla to matematika, nebyla to angličtina. Interaktivní tabule mi pomáhají v učení, vypadá to trošku jako ta normální, akorát, že to funguje na dotek, takže se tam může různě přesouvat, kreslit se na to, to líp se s tím učí. Pracujeme přes program Edison, děláme elektrické obvody. Když se tady máme názorně ukázaný, tak nám to jde i líp, jelikož vlastně to vidíme i praktickou část, ale my víme, jestli nám to funguje nebo ne. Baví mě používání tady těch interaktivních pomůcek, je to zábavnější a jednodušší. Ale víc, jako je to docela in. To, že děti začnou používat počítač jako nástroj a ne jako hračku, si myslím, je opravdu perspektivní a je to prostě směr do budoucna.